Magnesia Litera, nominace. Lucie Macháčková, svatební historky. Vlastní i odposlechnuté zážitky ze svateb a jejich příprav vypráví stand-up komička svižným prostořekým jazykem. Sarkastické příhody líčí rusko-skotskou svatbu, nevěstu v černém nebo potíže s oparem. Prolínají je parodická slovníková hesla s typologií nevěst či svatebních hostů a rady, jak nežádat poruku a jak se neloučit se svobodou. Která kniha vyhraje, sledujte 18. dubna ve 20.15 na ČT Art.